Dobrý den, já bych se s váma chtěl podělit o takovej životní postřeh, víte? Ono, já se narodil. To by nebylo tak zajímavé, ale normální, jo. Ale jde o to, že už je mi 30. Chtěl bych říct, jak ten život strašně utíká. Ale opravdu. A proto je zapotřebí, abyste si toho života vážili. Což je mnohdy opravdu obtížné. To víte. Nálada. To není jako, když jdete do drogerie koupit si toaletní papír nebo mýdlo, že? Náladu to prostě si nemůžete koupit. To si nemůžete naplánovat. Ta prostě je ve vás. Když jste v práci, tak ta nálada bývá povedlejší, ale když se máte na co těšit po práci, tak jste veselější. No, kolikrát taky zvláštní, no, tak to, já nevím, jak to. Teď víte, já se taky sám hledám, ale já jsem zjistil toho, že jsem si toho vzal moc na hlavu. No. Podívejte, to máte malování obrazů. No. Potom to máte video. Že jo, já mě připadám, že já jenom natáčím a pak stříhám jenom Slovinsko, ale toho okolo, co jsem natočil, že jo, Bonze, jistě, no, taky, chtěl bych umět hrát na kytaru, umět anglicky, že jo, a život vám letí, ale jo, teď prostě musíte přemýšlet, teď ten barák bych chtěl. A vy chodíte do práce. To je to, co mě vadí strašně. Ta práce normální. Práce mě vadí. Jistě. To máte 8 hodin. Nepočítám ještě se dopravit do té práce a taky se z té práce odpravit. Jo? To máte strašně moc času. No. A čas je vzácný. To opravdu. Ten čas mě honí jak nakopnutou kozu. Furt je nepředu. Furt mě stíhá. Furt mě dole. Předvíhá mě. No, to je hrozný, opravdu. No a nebudeme šaškovat, že jo. Nebudeme se dělat žádnou pražení. Prostě máme každý tady svůj vymezený pole působnosti. Jo. No. No. Takže po těch 60 optimální, 70, samozřejmě někdo se dožije z těch stovky, ale to je zbytečný, je moc, opravdu zbytečně moc. Co ten člověk toho má, úplně hovno. No dětství, to si nepamatuju, třeba ani do svých 15. Pak už trošku, jo, taky děsný, jo, jistě, no. Pak jako, takže žijem, co je teď, no. A taky co bude příště, zítra, jo. Řeknu vám, je to otřesný. Tady se také mohli tam nebo se na dráška.